Zkouška mikrofonu. Hodov. Rudná. Hodov. Dobrý. Dobrý večer. Zdravíme všechny kyboťáky. Všechny studenty. Všechny profesory. Syny, dcery. Maminky a tatínky. I babičky a dědečky. Strýčky, tetičky, no prostě všechny, co se na nás nepřišli podívat. Tohle je vystoupení čtvrté. Všechno hafole, co naše škola zažila. Hafole, ty poprvé světlo spatřila. Hafole, co studenty, jak mi ráda učila. A názorné občany zasudila se snažila. Kde jsou ty doby, kdy plno lidí skučilo. Z důvodu, že ani na kousek chleba nemělo. Doby, kdy se tu ministrovo křeslo točilo. A za svobodu slova se v naší zemi věšilo. Tvrdá minulost však přináší své ovoce. A my žijeme na něj, že zažijeme promoce. Až nyní si teprve uvědomuji jediné, že co se stalo tady, se nikde jinde nestane. Že láska a přátelství, které mě tu potkali, jsou ty nejkrásnější vzpomínky, co mi v paměti utkvěly. Za tohle ti, ty moje školo, děkuji. U matury se snažit budu, to ti tady slibuji. Tak buďte všichni rádi, že jste se sem dostali. To my bychom tu klidně pár let ještě zůstali. Tak buďte ještě naposled, mám vás všechny rád. Všichni ruce nahoru, divo slaví 55. Zkušenosti s největšíma filmama. Každý den na pozdrav plácali jsme rukama. Kývot slaví 55 let na světě. Všechny ty zážitky vám neřekneme ve větě. Kývot slaví 55 let na světě. To je ale doba. Každý den na chodbách vidíme své obličeje, potkáváme kamarády, ale také nepřátelé. Musíme snášet silné rány od osudu, každý den si vybojovat, věřte tomu, že tam budu stát na místě. Neumím ani o krok odolávat na tlaku 4 doby celý rok. Musíš přeci běžet, aby si nakonec stál neustále v zápřahu, tak aby náš svět fungoval. Proto říkám všem těm, co chtějí prožít svůj sen. Nevyjdej se cestou zpět, nebudeš tu všechno hned. Nejsem jeden z těch, co navažou vám kolem mluvíme. Poslouchejte moje slova, aplikuj sílu věd. Není to jen škola, je to škola života. Kamarádi pomůžou ti vždy, když přijde samota. Kamarádi pomůžou ti vždy, když přijde samota. Když přijde samota, Kývot slaví 55 let na světě. To, co nám dala škola, nikdo nám už neveme. Tisíce zkušeností s největšíma filmama. Každý den na pozdrav plácali jsme rukama. Kývot slaví 55 let na světě. Všechny ty zážitky vám neřekneme ve větě. Kývot slaví 55 let na světě. 50. Dnes vám tady přineseme požitek, po kterém odejdem bez nejmenších výčitek. Abyste věděli, že nás tady vidět dál. To nejsem filozof, to nejsem ani Karel Čapek. Abych vám ukázal cestu bytí, která je pro některé smyslem žití. Je to velká škoda. Co mám dělat? Vypad mi text. Doufám, že tady od někoho nedostanu Kývot slaví 55 let. Kývot slaví 55 let na světě. Všechny ty zážitky vám neřekneme ve větě. Kývot slaví 55 let na světě. 50.